Už třetí den pokračuje na mnoha místech v České republice oficiální i neoficiální loučení s prezidentem Václavem Havlem. Na mnoha místech republiky se večer sloužili zádušní mše. V kostele Nejsvětějšího Salvátora u Karlova mostu v Praze ji vedl prezidentův dlouholetý přítel, kněz Tomáš Halík. Tisíce lidí celý den přicházejí také do bývalého kostela svaté Anny, kde pokládají květiny k rakvi Václava Havla. Před kostelem je kolega Matěj Rychlý. V těchto chvílích probíhá na Pražském hradě generálka zítřejšího smutečního průvodu. Odtud se před malou chvílí vrátila kolegyně Zuzana Směšková. Zuzko, jaký bude mít průvod průběh? Před námi jsou další zprávy. Na železnici blízko Mariánských lázní hazardovala jedna žena svým životem. Přecházela přes koleje, přestože se k ní velkou rychlostí blížilo pendolino. Teď uvidíte, jak málo ji dělilo od tragédie. Dnes skončila poslední schůze poslanecké sněmovny v tomto roce. Poslanci uctili památku zesnulého prezidenta Václava Havla minutou ticha. Věnovali se projednávání zákonů vrácených Senátem a schválili návrh na zřízení jednotného inkasního místa. Zaměstnanci gynekologicko-porodnického oddělení Opavské nemocnice našli v čekárně papírovou tašku, ve které bylo novorozeně. Odložila ho tam matka, která prý nemohla najít baby box. Teď se podíváme na rychlý přehled zpráv z domova. Premiér Petr Nečas uvedl do funkce novou ministryni kultury Alenu Hanákovou. Nahradila Jiřího Besra, který rezignoval kvůli aféře kolem svého bytu na Floridě a kontaktům s kontroverzním podnikatelem Pavlem Hráchem. Konopí na Vysočině za poslední roky odhalili policisté v Rynárci u Pelhřimova. Pět Vietnamců tam pěstovalo marihuanu přímo v centru obce, hned vedle obecního úřadu. Krajský úřad v Karlových Varech bojuje proti spoplatnění budované rychlostní silnice R6 mezi Karlovými Vary a Chebem. Krajští úředníci zatím dosáhli pouze příslibu od ministerstva dopravy s tím, že bude hledat řešení až po zahájení provozu na celé silnici. Bílé Vánoce zřejmě budou jen na horách. Podle aktuální předpovědi meteorologů bude v nížinách na Štědrý den zataženo a místy zaprší. Teploty se budou pohybovat kolem 6 stupňů. Sníh do nižších nadmořských výšek má přijít až po novém roce. Zhruba měsíční výlet Klokana Vendelína, který několikrát překvapil řidiče jedoucí po dálnici D1, je u konce. Přestože po uprchlém Vačnatci pátrali desítky lidí, vrátil se nakonec domů dobrovolně sám. Kriminalisté z pražského oddělení loupeží 3 týdny pronásledovali gang mladých chlupičů. Mladíci přepadli hernu v Praze na Proseku a pak utekli do zahraničí. Policisté jim byli v patách v Německu, Rakousku a dokonce kvůli nim zastavili letadlo mířící do Švýcarska. Nakonec je přiměli, aby se sami vzdali. Teď je připraven krátký přehled zpráv ze světa. Severokorejské úřady ve skleněné rakvi vystavili tělo zesnulého vůdce Kim Jong-ila. Památce všemocného vládce nad životy Severokorejců se přišel poklonit i jeho syn se všemi pohlaváry režimu. Právě kolem vůdcova syna Kim Jong-una už naplno začalo budování kultu. Tamní média ho označují za velkého následovníka. Tisíce lidí se v Lutychu rozloučili s oběťmi šíleného střelce z minulého týdne. Ceremoniálu se účastnil i belgický princ Filip s manželkou. Střelec v centru města nejdřív na zastávku plnou lidí hodil několik granátů a pak do obětí střílel ze samopalu. Na místě zůstalo 5 mrtvých a 120 zraněných. Až 30 tisíc žen dostalo ve Francii závadný silikonový implantát. Lékaři jim ho budou muset s největší pravděpodobností vyoperovat. Výrobce totiž použil silikon nevhodný pro lékařské účely. Mezi ženami se šíří strach, že materiál může způsobit rakovinu prsu. Závadné implantáty navíc mohou být i v tělech žen mimo Francii. Teď uvidíte kompilaci několika tisíc fotografií pořízených během půlročního výletu napříč americkým státem Oregon. Z nočních televizních novin je to vše. Přeji vám klidný zbytek večera a dobrou noc.